Na jaře rozeslali přátelům pozvánky na neoficiální svatební obřad, který se konal v sobotu 1. srpna. O 3 dny později se šli jako pár registrovat na úřad. Stejné příjmení, ale zatím užívat nesmějí. V DVTV vítám lidskoprávní aktivistku Žanetu Sladkou a zpěvačku Terezu Lavičkovou. Dobrý den. Dobrý den. Měla bych vám říkat novomanželky? Asi bychom byli rádi. Je to takový jako hořkosladký, ale jo. Jaký má smysl organizovat něco jako pseudosvatbu v zemi, kde manželství gayů a lesek není legální? No, já bych asi navázala na Téru. Vlastně pro nás ten obřad, celý jako jeho přípravy, znamenaly vlastně hrozně moc. Celá rodina se zapojovala do toho, že jsme vyráběli společně dekorace. Na svatbě jsme měli rodiče, prarodiče, spoustu kamarádů, vlastně jako mýho bráchy děti. A celý jsme si to udělali hrozně krásný. A jako smutný je na tom to, že je to vlastně jenom na voko. Protože, jak jste řekla, prostě v České republice se vzít nemůžeme oficiálně, legálně a celý to je vlastně jenom formou registrovaného partnerství, což je taky jako okleštěný vlastně institut. Hostem DVTV byla před měsícem šéfka Unie rodinných právníků Daniela Kolářová, podle které je debata o manželství pro všechny předčasná, doporučuje počkat 20 let. Aktivisté, kteří bojují za manželství pro všechny, tak říkají, že registrovaní partneři nebo homosexuálové, že dneska trpí obrovskou duševní, emocionální újmou právě proto, že nemohou do manželství vstupovat. Ale pak je otázka, čí emocionální újma je horší, protože stačí jakýkoliv jednoduchý tweet a je úplně jedno, jestli ho vyvěsím já nebo ho vyvěsí bojovníci za manželství pro všechny a strhne se mela na obou stranách. A právě když vidím ty mely, ty názory na jedné, na druhé straně, které se potom dříve nebo později vyhrotí, tak si říkám, že je možná brzy a že je škoda takto štěpit společnost. Tolik Daniela Kovářová. Štěpíte společnost? To si myslím, že určitě neštěpíme společnost. Naopak si myslím, že jsme propojili na té svatbě zrovna jako několik generací lidí a i zároveň lidí, kteří mají hrozně různý jako kontexty životní. A bylo to hrozně hezký to právě vidět, že všichni tyhle lidi jako z vesnice, z města, jakýkoliv věku vlastně nám fandějí a jsou hrozně rádi tam s náma. A jakoby tohle je vlastně takový docela častý argument, že na to nejsme připraveni jako česká společnost a tak. A my jsme se samozřejmě jako nad tím přemýšleli a říkali jsme si, jako co to znamená, je to teda pravda, chceme to jako moc brzo a ještě se to jako nehodí. A vlastně jako z naší zkušenosti to tak úplně není. Samozřejmě jako my máme nějaký svý kruhy, ve kterých se pohybujeme, takže to nemusí být 100% jako všeobjímající názor, ale i podle nějakých jako průzkumů veřejného mínění, co jsme měli možnost vidět, tak to tak jakoby vlastně není. A asi je ještě za mě důležitý říct, že vždycky bude někdo, kdo s tím nebude souhlasit. To je prostě jako vždycky. A to není podle mě důvod, aby se to nemohlo nějakým způsobem posouvat. Žaneto, vy se s organizací Amnesty International, pro kterou pracujete, podílíte na doprovodném programu právě probíhajícího festivalu Prague Pride. Není přesně tohle ten druh akce, který vlastně může být kontraproduktivní kvůli tomu, jak rozporuplné reakce vyvolává u veřejnosti? Nebyl by, kdyby vlastně ten mediální obraz, který některé média vytvářejí, nezachycoval vlastně minimální část, tu nejkontroverznější celého toho festivalu. To vůbec není jako pravá tvář toho, co ten festival vlastně znamená pro tu komunitu i pro veřejnost. A jako průvod je vlastně nějaký vyvrcholení celotýdenních aktivit, do kterých se právě zapojujeme i my, který jsou osvětový, kam prostě může přijít jako spoustu lidí dozvědět se o tom vlastně, jako co to ta LGBT komunita znamená, kdo to je. A myslím si, že možná spoustu lidí, kteří tenhle názor mají, tak na tom festivalu vlastně nikdy nebyli. Takže bych jim možná doporučila se tam jít podívat a zjistit, že to není tak strašně šílený, jako to třeba v televizi vypadá. A kolik tady v téhle zemi teď žije lidí, kteří neví, co LGBT komunita je a potřebují se to dozvědět třeba na Prague Pride? Asi dost, bych řekla. Protože já si myslím, že v Čechách strašně chybí jakákoliv jako reprezentace LGBT lidí nebo queer lidí. Nejsou tady vlastně žádný, jako, netočí se o nás filmy, netočí se o nás seriály, nikdy nenajdete žádnou jako postavu LGBT, která by byla nějak jako adekvátně zobrazená, že většinou to je nějaký jako vykroucený modní navrhář, což je taky strašný stereotyp, jako jak vypadá gay. A takže mě to mrzí, no, že vlastně my nemáme
vzory nejenom pro nás, jakožto pro lesby, ale taky nemáme vzory pro ty, pro tu veřejnost, že oni vlastně ani nemůžou vidět, jak my vypadáme, protože jsme vlastně nás ten veřejný prostor tak jako ukrývá, nebo nemluví o nás a ignoruje nás vlastně. Takže si myslím, že to by pomohlo, kdyby byla nějaká větší reprezentace. No. A či je tohle chyba? Je to chyba té samotné komunity nebo té společnosti? Já myslím, že na obou stranách, jakože i ta komunita by měla, nebo měla, ono je to samozřejmě jako začarovaný kruh, ale pokud by sami gejové a lesby nějakým způsobem víc dělali ty takzvaně každodenní coming outy, protože spoustu lidí se vyoutuje postupně prostě rodině, přátelům, ale jako hrozně lidí to neřekne třeba v práci, ve škole, na takových těch prostě jako běžných, v těch běžných sociálních situacích, a kdyby se tohle dělo, tak by mnohem větší množství lidí vidělo, že prostě gejové a lesby jsou úplně normální, dělají úplně normální práce, úplně stejně se baví, mají stejné problémy, a takže jako rozhodně to je, nechci říct chyba, ale je to práce prostě na obou stranách.